Tak, dobrý den, zprávy z Nitra 42. Tak, konečně se dostáváme k výkladu Bible, kolik jste si o ní psali. A psali jste si hlavně o nový zákon, ale já si myslím, že je strašně důležitý vzít i starý zákon, hlavně zrození neboli Genesis, protože tam je vlastně popsaná celá tvorba reality, tak jak Bůh vlastně vytvářel celou realitu a jaký je vlastně ten účel té reality a proč vlastně Bůh tuto realitu vytvořil a jaký systém k tomu vlastně použil. Chtěla bych vám říct, že Bible vlastně pojednává o těle a všechny ty procesy, všechny ty krásné pohádky, dalo by se říct, jak jsou popsány slovy v Bibli, jsou vlastně procesy v těle člověka, tak jak probíhají a uvidíte, jak je to opravdu nádherný, jak to do sebe zapadá, jaký to má smysl. A protože vy jste vlastně projekcí celé reality. My už dneska víme, kdo poslouchá moje videa, že celá realita se projektuje díky tělu. Díky tělu vidíme, slyšíme, hmatáme. To znamená, ta zahrada Eden je právě tělo, skrze které já můžu celou tu realitu tvořit. Vy jako Bůh tvoříte. V Biblii je napsáno, že Bůh stvořil člověka ku obrazu svému. Jste obrazem Boha. Když se Bůh teda dívá do zrcadla, když vy se podíváte do zrcadla, vidíte Boha. To je přesně ta věta, která je vlastně napsaná přímo jako několikátá hned z začátku věta. To znamená, Bůh stvořil člověka ku obrazu svému. Jste obraz Boha. Vy jste tím Bohem, který tvoří celou tu realitu. Vy jste tím Bohem, který mentálně tvoří jakési pomyslné tělo. Teď všech, kteří mě posloucháte, tak toto tělo vy tvoříte jako vědomý Bůh a skrze toto tělo tvoříte tu realitu. Takže tělo je ta zahrada Eden vlastně. V těle se nachází strom nesmrtelnosti, strom života. Je to šišinka neboli podvěšek mozkový. Když se na ní zadíváte, tak vlastně on vypadá jako, když se podíváte na Budhu, tak Budha má na hlavě takový tu šištičku. Jsou to vlastně takový ty plátky, ty šišky. A takhle vypadá vlastně šišinka, což je naprosto řídící orgán celého těla, celého hormonálního systému. A tím vlastně se Bůh řídí celý to tělo, celý ten organismus. Je vlastně řízen. Hormonální systém řídí úplně všechno, od metabolismu přes prostě srdce, dýchání, všechno, prakticky všechno. Takže celý systém na tom jede a vlastně funguje a epifýza vlastně celý řídí všechny ty centra. Tahle epifýza, když je v řezu mozku, tak se podívejte na horovo oko, co to znamená, protože ona je uprostřed, opravdu to vypadá jako oko a okolo jsou vlastně všechny ty mechanismy. A když je to vlastně třetí oko, když se probouzí duchovní síla, když Bůh sám přichází na to, kým je, když se vědomí probouzí, tak vlastně se toto oko aktivuje. Aktivuje se tak, že vy poznáte, že už to vědomí a všechna ta duchovní síla není v těle, ale prostupuje jaksi dál až za tělo. Já už dneska vlastně vím, že i tělo Zdenky je tvořeno mentálně přes vědomí, to znamená, já už vlastně Zdenka už tady žádná není. Je tady vědomí vytvářející dojem Zdenky, to znamená, jako kdyby to vědomí vystoupilo, prostoupilo dál výš už mimo to tělo a vlastně prostoupilo celou realitou i Zdenkou a není už vlastně v tom těle. Dřív to bylo pociťováno přes tu Zdenku, bylo to jakoby v těle Zdenky a dneska ten vyšší level už je, že vy se dostanete přes tu, když se aktivuje vlastně to duchovní centrum, vlastně to horovo oko, ta epifýza, tak vy se dostáváte už do toho celkového vědomí, do toho celku. A tady je potřeba říci, že teda Bible ukazuje, že vlastně Eden ta rajská zahrada je ta nesmrtelnost, je to srdce, ta láska, kde není dobro ani zlo, kde vše spočíná v naprosté harmonii. Kdy vlastně ta Eva s tím Adamem spočívali v naprosté harmonii a znova nám tady ta Bible poukazuje, že
ženský a mužský princip, Adam a Eva, jsou v každém z vás, jsou v každém těle. Všechny živočichové jsou ve vás, všechny rostliny jsou ve vás. Je to vaše vnímání, které je vytváří. To znamená, v té zahradě se nachází, v tom Edenu, v té rajské zahradě se nachází celá realita tak, jak se vám projektuje a jak vy ji vidíte. A jak ženský, tak mužský princip, to znamená, jste i žena, i muž, dohromady vlastně jste Bůh, božská osoba, božská bytost. A tento princip, když je zase narušen v tom těle, tak jsou zase z toho různý, člověk z toho má v životě různý problémy. Proč to tak je? Protože had neboli ego, který bylo taky je vyrobeno z Boha, taky je vyrobeno božskou vlastně božskou jednotou. A to vám za chvilku řeknu, co je božská jednotka. Jako je jednotka hmotnosti je kilo, tak božskou jednotkou je světlo. Protože na začátku bylo světlo. Bůh řekl, budiš světlo a bylo světlo. Toto světlo je fenomén, to bychom mohli studovat jeden celý život, taky to věci někteří dělají, furt se nemůžou k tomu dobrat. Trošku jim Einstein do toho hodil sekeru, jak se říká, trošku jim to zamotal, protože teorie relativity nám vlastně říká, že světlo se ve všech prostředí šíří stejnou rychlostí vůči tomu, kdo jakoby není v pohybu. To znamená, že pokud ale vy jste v pohybu jako světlo, pak se stává to, že to světlo se nepohybuje. Najednou zjistíte, že to světlo je nula. A to je právě Bůh. Bůh je naprostá nula, ale umí sám ze sebe vytvořit dojem pohybu, což dělá přes světelný tok, přes světelný paprsek. Tento světelný paprsek má různé vlastnosti. Umí vytvořit barevný spektrum podle výšky vlastně kmitu, protože to je elektromagnetické, je to vlnění, takže umí vytvořit, má barevnou škálu, umí vytvořit různé frekvence. Takže, a protože víme z fyziky, že všechny tělesa jsou tvořeny atomy, protony a neutrony. A když šli věci dál, tak zjistili, že tenhle ten atom je vlastně jednotkou, ještě menší je foton, což je jednotka světla. Takže i hmotné věci, bylo zjištěno už dneska věci, že jsou tvořeny světlem. To znamená, vy je vytváříte přes vnímání, přes to vědomí to vytváří přes světelný tok. Vědomí umí, Bůh ze sebe umí, jakýmsi, jako kdybyste si představili myšlenkou nebo mentální, že si představíte nějakou myšlenku, že třeba běžíte a v té myšlence vytváříte pohyb. Tak zrovna tak ten Bůh umí vytvořit sám ze sebe světlo, který vlastně vytváří dojem, je to pouze iluze, dojem jakéhosi pohybu. Takže ze světla je vytvořen pohyb, tím pádem je vytvořený čas, prostor. Všechna ta realita, která se vlastně tady v tom našem světě, v té iluzi nachází. Takže světlo je to, proto se říká Bůh je světlo. Světlo je to, co vytváří vlastně, co vytvořil Bůh jako zem a nebe, neboli prostor, co vytvořil Bůh jako čas, jako hmotu. Je to sám Bůh vlastně jako myšlenka do světelného paprsku, která potom zrozuje úplně všechno, vlastně celou škálu všech dimenzí, co si jenom umíte představit. Takže to je tak, jak Bůh vlastně vytváří tuto realitu. Je to přes světelný paprsek. Jak už jsem říkala, Bůh vytvořil člověka ku obrazu svému, je to sám Bůh, ten obraz vlastně Boha, kdy pouze světlo vlastně zhmotní jakéhosi člověka, který má myšlení, vnímání a cítění, což je taky myšlenka, taky samotný Bůh. A vlastně vytváří pocit toho, ano, pocit vytváří dojem člověka. Vy se cítíte jako člověk. Tak, když už máme teda člověka ku obrazu svému, tady vypnu jenom telefon. Když už máme člověka vytvořeného ku obrazu svému a víme,
že Adam i Eva je vlastně složkou, kterou jsou v nás v člověku vytvořeny. Máme teda složku mužskou, složku ženskou a víme, že Bůh světlem vytvořil všechny živočichy a rostliny. Pak stvořil hada. Had je taky v nás. Všechny zvířata jsou v nás. Celá realita je v nás. My jsme to tělo, my jsme to, co projektuje celou tu realitu. Jsme ten Eden, ta zahrada, rajská zahrada. Zahrada naprosté věčnosti, kde je možné úplně všechno. V okamžiku, kdy had, který je opět stvořen z Boha, ale nám poňouchá a říká, jeste ovoce ze stromu poznání. Ovoce poznání je vlastně dobro a zlo a had je ego, opět v těle. Každý z vás má hada na pánvi stočeného pod vlastně páteří, který prostupuje tou páteří, kde je čakrový systém na každý tý žláze z vnitřní sekrecí, jak jsme si předtím říkali, že vlastně ta epifýza řídí celý hormonální systém, tak vlastně tento had může vyvstávat různý strachy, různý negativní emoce, různý pociťování. A to dělá právě přes ego, který se vlastně tím, že jsme ochutnali, tím, že jsme uznali a tím, že jsme vlastně to ego poslechli, posloucháme to ego, což je ten had, který nás poňouchá, aby jsme jedli, tak vlastně nám říká, aby jsme ochutnali ze stromu poznání dobra a zla. Tím, že jsme ochutnali, jsme byli vyhnáni z té věčnosti. Ten strom života byl chráněn cheruby, jak je napsaný v Bibli, který mají ohnivý meč, a byly postaveny na levou stranu, na východ, jak se píše v Bibli, což je vlastně byla vytvořena levá hemisféra mozková, která je naprosto logická. A my operujeme hlavně na té levé hemisféry, která nám brání dostat se k tomu vlastně stromu věčného života, k té epifýze. A k tomu propojení toho vlastně té naší božskosti, tomu propojení se s tím vědomím. To znamená, že ty cherubové, kteří vlastně brání tomuto propojení se, byly proto, že jsme byli vyhnáni z ráje a bylo nám vlastně odňato, abychom žili v té věčnosti. A byli jsme postaveni do zrození a smrti, do dobra a zla. A toto dobro a zlo vlastně nás provází celým pokolením. To vlastně Bůh řekl hadovi, když vlastně Eva zřešila a tak řekl, že vlastně celý pokolení bude vložen vlastně nenávist mezi hadem a ženou a jejím pokolením. A to se vlastně děje. To ego nás pronásleduje celá pokolení. Ale pozor, v okamžiku, kdy vy rozdrtíte hadovi hlavu, což je v Bibli taky napsaný, tak vlastně rušíte to ego, dostanete ego na kolena a ničíte ego. Ale had vám zase drtí paty, neboli šlape vám neustále na paty celý život, celé to pokolení. Takže je to věčný boj mezi tím egem, mezi tím zlem a dobrem vlastně. Mezi božskostí a egem, mezi dobrem a zlem. Tady má ta žena opravdu velikou, velikou roli, nejenom v rození, ale skrze tu ženu se vlastně může, ta božskost projevuje, což je i v Bibli napsaný. V zahradě Eden jsou i čtyři řeky. V zahradě Eden je srdce, což je láska, což je ta harmonie. A řeky jsou vlastně naše tepny. Všechny tepny, jsou tam čtyři řeky, dvě vedou, když se podíváte na lidské tělo. Je to opravdu nádherně popsáno, když se nad tím zamyslíte. Prach, ze kterého člověk vzešel, jsou buňky. Buňky vlastně vypadají jako prach, jejich obrovské množství. Takže jsme opravdu stvořeni z prachu, dalo by se říct. Zrovna tak, jako je tvořena noční obloha z prachu hvězd a podobně. Takže i to platí potom pro ty velké celky, jako pro lidské tělo. Uh,
ten hřích byl vlastně velmi důležitý, co spáchala Eva s Adamem, protože tím, že byli vyhnáni z ráje, z toho věčného života, byli postaveni vlastně do reality, kdy byli odděleni od toho celku a my se cítíme odděleni, cítíme se jako tělo, to je právě to vyhnání z toho ráje, z té věčnosti, z toho, že to prostupuje tím nekonečném, tak jsme vlastně ochutnáváme sebe sami, sebe samotné připadáme si jako nemilováni, ochutnáváme sebe sami těch pocitech a emocích, zoufalství, strachu, a to nás zase zpátky vlastně vrací do té věčnosti a je rozpoutáván vlastně takovej ten náboj mezi ten náboj vlastně v té realitě, ten náboj toho života. To je vlastně účelem toho Boha v této realitě, být v této realitě, je být živý. Protože Bůh, když spočívá sám sobě, tak je to nulová, jak jsme říkali, je to nula, je to naprostý klid, ale jeho pohybem, to, že on usne a vlastně projektuje přes světlo tuto realitu, ho vlastně činí živým. To znamená, i vaše strachy, všechno, co vy prožíváte v tom, jak jste vyhnáni z toho nádherný, z toho ráje, do té reality, do té osamělosti, tak vlastně ale vytváří obrovský náboj, kdy my hledáme a ten Bůh vlastně je v té realitě, se pohybuje a může uzřít tu svoji živost. To je vlastně účelem toho Boha, být v té realitě, je uzřít tu svoji živost. V okamžiku, kdy on uzře a pozná sám sebe a to, že je živý, že je životem, tak vlastně dochází najednou k obrovské oslavě sama sebe, obrovské lásce k sobě sama a tak dále a tak dále. Tak příští se budeme bavit o Kainovi a Ábelovi, což jsou je dobro a zlo opět uvnitř nás. Zase to není nikde jinde, je to zase uvnitř těla. Je to ta dobrá a zlá stránka a jak se s tím poprat. Takže mějte se moc hezky a budu se těšit na další video.